Hele Matěj, myslíš, že by Mendel byl na nás pyšný? S tím, že řešíme naše enviro výzvy takto? Nevím, no. Jo, možná, že je čas zaměřit se i na ty největší výzvy. Jdeme na to? Ahoj, já jsem Matěj. Ahoj, já jsem Klárka. A jsme součástí týmu 21 studentů z Brna, rodiska Mendla. Ideme vyhrát největší biotech soutěž světa. A jak? Naši farmáři platí stále víc za krmivo, které ničí našu planetu. Když se nejrozmanitější savana je dnes téměř pryč, nahrazená nekonečnými lány soj, určené jako krmivo. Tyto polia jsou hnojené synteticky, co znečisťuje rieky a produkuje množstvo CO2. Tohle je duckweed, stavební kámen našeho řešení. Má toliko proteinů jako soja, no všechny aminokyseliny a rastě třikrát rychlejší. Poslední rok jsme strávili programováním duckweedu v laboratořích. S dokonalováním jeho pestování a stavbou autonomního kultivačního systému. Náš Nitro Duckweed prosperuje na močovke, kterou produkují tyto kravy. V kultivátore ju premieňa na proteíny, ktoré im chutia a šetrí tak náklady farmárom a emisie našej planete. A to všechno na jednom míste. Vy už viete, čo sa nám podarilo, no svet ešte nie. Prosím, dajte nám šancu zúčastniť sa finále v Paríži, kde pred 5000 ľuďmi z celého sveta odprezentujeme naše riešenie. A ako prvý československý tým v histórii vyhráme iGEM, najprestižnejšiu biotech súťaž sveta. Mendel netušil, že jeho hrách změní svět. I vaše podpora může stát u zrodu něčeho výjimečného. Děkujeme. Tak čo, už si poslal?